Krásný dobrý den všem našim divákům a posluchačům. Zdravíme! Tak, my jsme se tu opět sešli po trošku delší době, protože i na nás dolehla vlna podzimních rýmiček a tak, takže jsme měli trošku delší prodlevu, ale konečně se tady dneska potkáváme. V dnešním dílu jsme si vybrali jedno z témat, které si myslíme, že je teď s přicházejícím podzimem hodně aktuální, a to je nějaká proaktivní péče o zdraví. Obsahuje to i částečně výživu a nějakou imunitu a duševní rovnováhu. Takže tomuhle se vlastně dneska tady budeme věnovat. Já bych možná tady u toho tématu úplně dvakrát podtrhla a zvýraznila to slovíčko proaktivní, protože si myslím, že opravdu ta péče o to zdraví by měla být hlavně proaktivní a že člověk by měl být aktivní, pokud chce vlastně o své zdraví a o své tělo pečovat, protože jenom tím, že jsme pasivní a třeba užíváme nějaké léky a čekáme na nějaký zázrak, tak asi se tím jako nic moc nezmění. A ještě bych možná na uvedení tady z toho tématu bych to přiblížila takovým asi citátem, který si myslím, že to hodně dneska vystihuje. A to je: zdraví a veselá mysl jsou zdrojem krásy. To je hezký. Já bych jenom ještě doplnila, že všechny tyhle všechno, co budeme dneska sdílet, tak opravdu je čistě amatérské a je to všechno o tom, že my jsme maminky, máme nějaké zkušenosti, ale jsou to naše zkušenosti, nemusí to být vaše, a každý v tomhle může mít úplně jiný názor, a přece jen jako nejsme lékaři, nejsme zdravotní poradci, nejsme nic takového, takže je to vyloženě jenom o tom, že si budeme povídat, co nás třeba, co nám pomohlo, co pomáhá, co pomáhá třeba mým zákazníkům, k čemu vůbec jakoby, co prostě máme. Ano, jedná se prostě, a u každého z témat, my to budeme asi opakovat, ale opět to zmíníme a platí to u každého z témat, že to je pouze naše vidění toho tématu nebo té dané problematiky a je to nějaký náš osobní jako názor, postoj. Jo, rozhodně si tady nebudeme hrát na nějaký jako úplně odborníky, experty na všechno, to určitě tak ne. To fakt ne, no. Tak Zuzi, co si o tom myslíš, o tom citátu, že zdraví a veselá mysl jsou zdrojem krásy? Souhlasíš s tím? Myslíš si, že to je pravda, že to platí, anebo že ne? Když se to určitě, a mně se to moc jako líbí. Tenhle ten citát, vlastně ho vůbec neznám. Tak ještě, abych to trošičku objasnila, tak vlastně já jsem člověk, který byl hrozně moc let zdravej, vlastně až do mýho otěhotnění, a od té doby vlastně jsem se vyrovnávala hodně i s těma strachama a se vším možným, a neskutečně se mi to podepsalo i na mém zdravotním stavu, takže jsem si procházela pak operacema, následně úzkostma, depresema a podobně, takže já opravdu, když o tom mluvím, tak je to pro mě hodně citlivý téma. A co se týče té veselé mysli, tak s tím naprosto souhlasím. A ještě bych já podtrhla to, že je velmi sama na sobě jsem si ověřila to, že je moc podstatný mít v pořádku jak tělo, tak tu mysl, protože ono to spolu hrozně moc souvisí, protože tělo, mysl, duch, dokonalý kruh. Je to opravdu tak. Opravdu jsem si to na sobě mnohokrát potvrdila. Vyzkoušela, ano. A když jsme teda říkali, že zaměříme nějakou tu proaktivní péči o zdraví, tak co ty si třeba pod tím představuješ, pod tím slovíčkem proaktivní, nebo jak vůbec aktivně pečuješ o svoje zdraví, nebo třeba i o zdraví své rodiny, nebo co konkrétně třeba
Jak konkrétně třeba tady k tomuhle přistupujete vy? Nebo ty a vy jako rodina? Jak k tomu přistupujeme? No, já si myslím, že u nás záleží i hodně často, jak moc stresový období zrovna prožíváme. Protože on ten stres se většinou na tom všem podepíše. A u mě konkrétně to bylo, že jsem buď hrozně hubla, anebo hrozně tloustla, protože v tu chvíli prostě jde veškerý přemýšlení o zdraví, o imunitě, o všem těmhle s tím prostě stranou. A jenom chci říct, že se to prostě stává. Že to není nic, za co by se člověk měl úplně bičovat, protože já jsem si takhle pořád říkala, že mě strašně moc věcí mrzí a že bych to mohla dělat líp, ale nakonec jsem se utvrdila v tom, jako když se člověk ohlídne, tak najednou zjistí, co všechno i to tělo, jak vlastně o tom mluví i Eva Farná. A tímto děkujeme, Evi, jestli nás posloucháš. Třeba se stane zázrak, třeba, jo? Jo, tak no. Třeba za nějaký měsíc nebo rok, ano. Tak jenom jako fakt děkuju, protože když mě bylo tak jako nejhůř, tak já jsem si tam i projížděla hodně i ty její stránky, kde vlastně ona jede hodně na tu pozitivitu, na to prostě být v pohodě, i když člověk prostě měl předtím nějaký těžší období, i třeba zdravotní problémy a to tělo prostě ještě nevypadá tak, jak by mohlo. No, takže jsem jenom tohle chtěla říct a teď mě úplně vypadlo ještě jednou, což se to přesně ptala. Jaký třeba máte, víš, jako nějaký konkrétní tipy nebo rady, prostě co děláte jak aktivně pečujete o své zdraví? I nevím, jestli jste příznivci, jako, že třeba užíváte, protože teď máme teda období vlastně podzim, zima. Ano. Já bych řekla, teda aspoň pro mě je to vždycky prostě nejnáročnější období z celého roku, jak i na to tělo, tak i právě na tu psyché, na tu duši. Jestli jste příznivci, nebo jestli třeba, nevím, užíváte nějaký, nemusíš třeba konkrétně nějaký, ale třeba jako vitamíny, nebo jestli, já nevím, třeba homeopatika, nebo jestli jste jako přírodní rodina, jak prostě se udržujete, můžeš třeba to jako rozdělit třeba tělesně, duševně, v pohodě, aby se tady to období prostě přečkali. A dobře, ono to je takový hodně komplexní, protože vlastně i když se bavím třeba s některýma lidma na internetu, tak zjišťuju, že jsou lidi, kteří se víc zaměřují na to, že vlastně je nejdůležitější ta duše, to mít v pohodě tu mysl a že to tělo potom vlastně jde samo. A najednou začne samo fungovat. Potom jsou lidi, kteří jdou vyloženě po tom tělesnu, takže se dopujou vitamínama, kolagenama, dávají do sebe opravdu to nejlepší, co můžou, cvičej hodně a hodně často třeba zase zapomínají i na tu mysl a pak jsou samozřejmě lidi, kteří se to snaží vyrovnávat a já bych řekla, teda můj názor je v tomhle ten, že je strašně důležitý to mít v rovnováze. A myslím si, že jakmile se člověk začne pozvolna o sebe víc starat i pomalýma krůčkama, třeba to může být úplná ptákovina, že si dá 5 minut v koupelně sám bez dětí, nebo že si obejde blok, aby se uklidnil, nebo že si dopřeje to, že kvalitní spánek tak je hodně důležitý, protože ve chvíli, kdy vlastně vy jste taková ta vyřízená máma, která vlastně už na sebe totálně kašle, tak vás to akorát Každý podívání se do zrcadla z vás dělá ještě větší trosku, protože tam vidíte vlastně to, co všechno vlastně nemáte, to, jak jste vyřízená, to, jak vypadáte hrozně. Proto, když mě bylo třeba nejhůř, tak mě stačilo třeba si dát jenom rtěnku.
Já jsem neměla navíc čas, ale aspoň ta rtěnka jsem si říkala, jo, vypadám aspoň trochu líp, aspoň trošku jsem měla pocit toho, že jsem se cítila líp. A najednou těmahle pomalejma krůčkama jsem si našla potom i koučku, která vlastně hodně pracuje s myslí, ale i s tělem. A začala jsem do sebe dávat i nějaký vitamíny, začala jsem se i o sebe starat víc v tom smyslu, že jsem se začala zajímat, co mi sluší, co mi nesluší. A ono se jako zdá, že to s tím zdravím vůbec nesouvisí, ale je to o té sebehodnotě. A jakmile vlastně se dáte alespoň, ono je nejlepší se dát na první místo, že jo, ale ono to chvíli trvá. Prostě ono stačí to, že si tam aspoň nejdřív zahrnete do té svojí rodiny, že jste taky ten důležitý článek, jo. A v tu chvíli si myslím, že se to v celý promění, a protože pak se člověk tak jako otočí a začne zjišťovat, no jo, vlastně ono je moc důležitý to být vlastně takhle v pohodě, protože takhle s těma postupnýma krokama se prostě jednoduše cítíte líp a líp a líp a dáváte si tu hodnotu vyšší a tím pádem vlastně se o sebe víc staráte zevnitř, zvenčí a vůbec. Takže já sama za sebe musím říct, že tam mám ještě hodně dlouhou cestu, než budu v nějakém tom ideálu, ale kdybyste mě potkali třeba před 2 lety, tak já jsem byla úplně jiný člověk. Souhlasím. No. Vlastně ono už před rokem, že jo. A je tam znát nějaký ten vývoj nebo ta cesta. Určitě taky s tím souhlasím, že to všechno se vším souvisí. Jak vlastně prostě ta duše, tak to tělo, to jako bez diskuze. Jak jsi říkala, tak určitě dostat se do nějakého stavu rovnováhy, tak jsem nad tím jako přemýšlela, že se vůbec do toho stavu dá jako dostat. Nevím, jestli jako pak existuje ta rovnováha, ale myslím si, že to je jako asi celý život disciplína přesně na celý život a že nás hlavně pak formujou různý i životní zkušenosti nebo i okolnosti, co se nám tak dějí. Určitě. Ještě bych jenom dodala, že když jsem si našla koučku, tak jsem zjistila, že to nestačí. Že mě to posunulo neskutečně moc v té mysli, ale v tom tělesnu, jako bych se dostala v té mysli jenom do určitého bodu, který už nešel zlomit. Já jsem potřebovala začít dělat ty akce a ty výstupy z komfortní zóny, aby najednou začalo fungovat líp i to tělo. A myslím si, že to s tou imunitou neskutečně souvisí, protože vlastně teď to celé tady všechno vyplácám asi najednou, ale to nevadí. Ale když říkáš tady, jako, že vystoupit z komfortní zóny, tak co třeba jako konkrétně? Víš, aby jsme to trošku jako co třeba... U mě to bylo... Konkrétně to obnášelo u tebe. Já jsem se víc odhalila veřejnosti, ale on to u každého je úplně jinak. Jasně. Pro každého je ten výstup z komfortní zóny úplně někde jinde, protože každý jsme úplně jiný. Ale u tebe to bylo teda, že to bylo tohle. Začala jako víc veřejně prezentovat. Ano, a úplně nejdůležitější bylo, že jsem si, i přesto, že jsem vlastně byla finančně na tom hodně špatně, tak jsem si našla za prvý tu koučku a za druhý jsem se o sebe začala opravdu starat i zevnitř. Že jsem si opravdu dopřála tu kvalitu, protože vlastně já jsem si pak i došla k tomu, že jsem si tam jakoby udělala i e-shop, protože mě to prostě dávalo smysl v tu chvíli. A jedná se teda o nějaké vitamíny? Ano, je to hodně no, já tam mám konkrétně e-shop, který má takový ty koně, bych řekla, a to je v opečování v těch střev, v zažívání a kolagenový výrobky, které jsou fakt jako hodně kvalitní, ale jsou dražší a já jsem si v tu chvíli vlastně dovolila do sebe investovat, i přesto, že jsem věděla, že
budu mít pak jako velmi prázdnou peněženku, ale ve chvíli, kdy jsem to udělala, tak jako by se něco úplně prolomilo i v té hlavě. Takhle bych to jako řekla. A další věc je, že když vlastně se opečujou střeva, tak střeva jsou vlastně náš druhý mozek. On vlastně, ten náš pocit radosti hodně souvisí se střevama. Že když nemáme v pořádku střeva, tak jsme takový víc jako unavený, takový víc úplně jako zesláblý, vyřízený. Takže doporučuji opravdu ty střeva pročistit a nějakým způsobem jim dodat to, co potřebujou, protože to dělá neskutečně velký zázraky v tom těle. Jako opravdu to, co i vidím u těch zákazníků nebo u těch lidí okolo sebe, co jim to vlastně udělá, když se začnou o sebe takhle starat na téhle bázi, je jako neskutečný. No to je taky asi i tím, že to tam máte najednou v hlavě jinak. Že si to prostě dovolíte. Jo, je to možná. Že to je jako to souvisí jak s tím tělem, tak s tou myslí. No. A jak to poslouchám, tak kolikrát se opravdu nebát, nebo když ono je to těžký, že říct prostě jako nelpět na těch penězích, když třeba člověk zrovna jako nemá úplně třeba hojnost aktuálně, ale i jako jít trošku třeba do toho rizika a právě zainvestovat a nebát se nebo nelpět na těch penězích. Že vlastně ty jsi tam za mě i jako překročila takový třeba ten strach z toho nedostatku. Z toho vlastně jako nedostatku, ale zároveň vlastně tím, že si do toho šla, že se o sebe začala teda starat jako zevnitř nebo používat ty doplňky stravy, které ti teda začaly fungovat nebo s kterými jsi spokojená, tak si zase ale jako docílila tu hojnost, bych řekla, po té tělesné stránce, bych řekla, a víš, a že třeba je i pak na to víc, že jsi jakoby víc v pohodě, i pak jako duševně, a že zase pak ty peníze nebo ta hojnost k tobě přijde jakoby jako i z té jiné strany. Že třeba ti přijde nějaká nová příležitost nebo tak. Určitě. Takže ale musím teda se přiznat, jako nebát se občas jako i jít jako do nějakého takovýhle jako rizika svým způsobem. Určitě. Akorát teda musím přiznat u sebe, že ty propady tam jsou občas. Takže já se vždycky tak jako vždycky najednou na sebe zapomenu a neuvědomuju si, že zase jako dělám všechno tak jako pro ty ostatní. A v tu chvíli mi jde zdraví do prčic, neskutečně ještě víc třeba stloustnu nebo zhubnuté jedno, to tělo nějak vždycky zareaguje jinak. Jo. Jasně. A i ty lidi okolo třeba jsou nemoc nebo něco, že jo, to je taky zajímavý signál, který nám naše tělo dává. Přesně tak. Hele, a proto se chci zeptat, jak to máš třeba ty? Já bych teda ještě tě tak jako doplnila, určitě s tebou souhlasím, to jak, co vlastně si říkala. Bych ještě doplnila, že já jsem taky došla do nějakého svého stavu, bych řekla stavu, nebo do etapy, kdy se mi třeba cítila, že určitý potraviny, který jim, nebo na který jsem víceméně byla zvyklá, takže mi třeba že mi nedělají úplně jako dobře, že třeba i pečivo, když jsem si dala jako k večer, tak jsem měla pak pocit jakoby i celou noc, jako že jsem to cítila prostě jako strašně dlouho, nebo takový ten pocit ty těžkosti a těch věcí. Zároveň jsem se tak jako došla i do nějakého bodu, že bych chtěla i zase jako trošku, já nechci jako úplně říkat slovo jako zhubnout, ale prostě cítit se i jako líp zase ve svém těle. Takže jsem začala, protože jsem vůbec do té doby třeba neměla přehled, já si myslím, že to asi jako takhle, pokud se na to člověk nezaměří, tak to běžně nesleduje, kolik prostě za den sní jako sacharidů, tuku a bílkovin. Já jsem to předtím jako nikdy neřešila a musím říct, že jsem si říkala, možná by to nebylo úplně jako špatný, jako si to začít jako sledovat a víc jako trošku být vědomější v tom, co jako jim, a trošku si to sledovat, když třeba vím, že mám někdy jako víc třeba sacharidu nebo tuku a nemám bílkoviny, což je problém, myslím si
u strašně moc lidí, že vlastně nějaký ten denní příjem bílkovin, každý člověk to má jinak, je to i podle váhy, výšky váhy, tak prostě bílkoviny z té běžné stravy jsem zjistila, že jsou naprosto jako minimální. Pokud opravdu člověk nejí jako fakt hodně jako luštěniny, ryby, kde jsou ty bílkoviny, tak jakoby prakticky prostě jako z takový té běžný stravy, jo, fakt člověk dostane do toho těla fakt jakoby minimum těch bílkovin. Takže se zase i na to teď trošku jako snažím zaměřit, že i si jako třeba vybírám, tak jo, je to trošku jako i samozřejmě investice, jo, že opravdu právě i proteinový třeba pudinky nebo nějaký jogurty, že si krásně jako člověk i vyváží ty bílkoviny, protože tam je třeba opravdu na 200 gramů balení 20 gramů bílkovin, takže si i doplní člověk ty bílkoviny, nejsou tam zase ty cukry, takový ty jednoduchý, jo, a tuk taky, jako, jo, a zjistila jsem, že mi to tak jako začíná i jako docela vyhovovat, nebo i pomáhat, když se teď trošku jakoby víc soustředím na to, co jim. Jim jako, jo, co se týká třeba obědu nebo tak vaříme víceméně jako pořád stejně samozřejmě, že jako vyvarovat se s maženým věcem a tomu, ale třeba jako gratinovaný brambory jako úplně v pohodě. Jo, ale i třeba to jsem taky předtím nedělala, ale teď si to fakt i jako třeba snažím hlídat, jako že si to i vážím, tu porci. Bych jako viděla, pak si to tam zadám. Já mám takovou právě aplikaci, kdybyste chtěli tip, tak je to aplikace Yazio, píše se tam Y, tvrdé I a Azio. A musím říct, že ta je naprosto skvělá, je jako volně dostupná a právě dá se to tam, není to zase takový jako zatížení, je to vždycky tak jako 5-10 minutek a člověk si tam opravdu zaznamenává to, co snět, plus samozřejmě, když nějakou aktivitu, takže i jako pomalá chůze nebo nějaká yoga, že já třeba ráda chodím, tak si to tam prostě zadáte a o to se vám zase navýší jako to množství těch gramů všech, jak těch sacharidů, bílkovin, tuku, co vlastně byste ideálně měli přijmout. Že protože samozřejmě taky jako překvapení, ale ono to všichni jako víme, furt, že člověk, aby třeba hubnul, nebo aby se trošku snažil mít tu váhu pod kontrolou, tak by měl mít vyšší výdej než ten příjem. Že jo? Jo, vyšší výdej. Ale to zase neznamená jako nejíst, protože v tu chvíli zase taky vlastně můžeš i z toho tloustnout. Hlavně hodně pít. Přesně, jo, i to pití. Jo, je tam zase ještě právě, že si tam zaznamenáváte i jako ideálně vodu nebo neslazený čaj jako tekutiny během toho dne. Jo, a je to moc taková fajn aplikace nebo taková vychytávka pro ty z vás, který třeba to chcete trošku jakoby mít větší přehled o tom, co jíte, jak jíte a trošku jako třeba být i v tom vědomější. Já musím říct, že to teďko mám asi nějaký 3., 4. týden, ale cítím se v tom i jako líp. I jako třeba i psychicky. Že třeba vím, že když to tam mám, jako docela mi to tam vychází hezky nebo v pořádku, tak nemusím trpět třeba výčitkama, že zrovna nestihnu, já nevím, si se doma protáhnout, zacvičit si nebo jít ven. Že někdy jsem třeba i měla výčitky, jakože když jsem si jedla tohle vlastně všechno a teď prostě bych měla jít ven, teď jsem to jako nestihla, tak mě to i jako na sobě jsem pozorila, že mi to tak jako hodně pak jako stahovalo takový ty výčitky jako toho, že to prostě, že bude větší příjem než ten výdej, no. A myslím si, že tohle to prostě všichni víme, ale není úplně lehký bych řekla to dodržovat nebo se tím řídit. Já znám protože ještě přece jenom, je to o tom, že člověk si to trošku musí jako se na to soustředit, nebo i třeba některé potraviny si víc jakoby prozkoumat, než je nakoupí, ale zase na druhou stranu, nebo třeba si to vážení, zadat si to tam, ale mě to třeba pomáhá, mi v tom docela dobře a musím i říct, že třeba paradoxně člověk jako méně jako i utratí, a je to opravdu, že se stává i člověk tak jako vědomější, že možná víc o tom i začínám přemýšlet, co vlastně jako jím a co jsem jedla předtím. Že já jsem předtím o tom vůbec jako nepřemýšlela. Chápu. No.
Já znám vlastně podobnou aplikaci a to jsou kalorické tabulky a to mi opravdu doporučilo i hodně lidí a oni mají i facebookovou stránku, takže, nebo skupinku, tuším, tak taky jako doporučuji kouknout, to je taky super. Určitě. A ještě další. Je to fajn, že vy si tam, nebo v té aplikaci, v tom jazyku, je zase fajn, že vy si tam zadáte veškerý parametry, třeba kolik chcete zhubnout, nebo i někdo třeba neřeší ten problém, někdo třeba naopak potřebuje přibrat, nebo si chce tu váhu jenom udržet, takže si tam vlastně zvolíte v těch parametrech, co vlastně jako očekáváte, dáte tam vstupní jako právě tu váhu vaší, výšku a ono už to věk a ono to automaticky už právě i spočítá, takže to spočítá vlastně za vás, kolik byste právě měli mít těch, oni to tam mají na gramy teda, gramů ideálně. Samozřejmě nic jako není ideální, ale snažit se co nejvíce přiblížit nějakému tomu doporučenému počtu těch sacharidů, bílkovin a tuků. Jo, Martě, tak já mám na tebe ještě dotaz. Myslíš si, že souvisí to, když vlastně jíš, s tím i jak přemýšlíš? Jakože když do sebe třeba dáváš čokoládu, prostě máš strašnou chuť na čokoládu, tak si prostě dáš aspoň jednu kostičku čokolády a pak si to vyčítáš, anebo si na tom opravdu pochutnáš? Myslíš, že tam je nějaký rozdíl? Jo, já to na sobě i jako pozoru. Vlastně s tou psychikou nebo tak. Určitě jako samozřejmě člověk jako nikdy není jako 100% a myslím si, že to ani není o tom, aby člověk se pak jako zbičoval, když já nevím, někam jdete, dáte si kousek čokolády nebo jdete s někým na kafe, dáte si nějaký menší zákusek a myslím si, že to právě není o tom, aby člověk si to pak vyčítal nebo se za to bičoval, ale naopak, jako si to užít, vychutnat si to, ale popřemýšlet o tom množství. Víš? Myslím si, že jo, taky jsem prostě, jo, ale dám si třeba jako jeden ten čtvereček nebo dva, jo, ale nesním prostě celou čokoládu. A to jsem teda jako nikdy jako ani nedělala. Ale to množství a popřemýšlet o tom množství, ale určitě se jako nevyhýbat nebo nevyčítat si nějaký jakoby v úvozovkách selhání jako v podobě, já nevím, čokolády, zákusku nebo něčeho, co není jako v parametru jako zdravá potravina. Rozumím. A ještě bych chtěla říct, a to si myslím, že je taky nesmírně důležitý, že každému vyhovuje něco jiného. Jo, to, že mě tady vyhovuje nějaká aplikace, je to jenom třeba můj tip, nebo to, že to vyhovuje mně, neznamená, že to bude třeba vyhovovat tobě, nebo našim divákům a posluchačům, jo, že každý si za mě musí najít vlastně to svoje. A já si myslím, že i ta výživa, nebo to stravování, nebo i ta váha, tak vždycky to bylo jako jedno jako z mých témat. A myslím si, že ale do jisté míry samozřejmě jako člověk se na to nemůže vymlouvat, nebo to jako na to schazovat tu vinu, to určitě ne, ale vždycky tam hrajou roli i nějaký rodinný jako predispozice. To je jako bez pochyby. Jo, já si myslím, že já nikdy nedocílim toho, abych měla třeba plácnu, já nevím, 65 kilo. Myslíš, že ne? Já si myslím, že já toho jako nikdy jako asi nedocílim. Nebo nikdy nebudu vlastně úplně jako jestli to je jenom jako v té hlavě. Štíhla. A nebo jestli je to reálný, jako no. Protože já jsem řešila nedávno něco jako i podobného, no. No, a třeba je to jenom v té hlavě zatím u mě. Je to možný. Je pravda, že já jsem poslouchala hodně Petra Havlíčka v jednu chvíli, výživovýho specialistu, a teda vím, že právě on tam mluvil i o těch o tom hřešení právě. Protože tím, jak to tělo, jakmile si prej člověk tak jako, když se ten člověk tak jako vystraší tím, že Ježišmarja, já jsem snědl tady, já nevím, dal jsem si tady zmrzlinu s dětma venku a teď prostě bude ze mě tlusťoch a já nevím co. A když začnete takhle panikařit, co jste to všechno strašně provedli, tak to tělo vlastně to ještě hůř zpracovává, protože je ve stresu. A když je tělo ve stresu, tak je úplně nejhorší věc, když člověk jí. A když ještě jíš nezdravě, tak to je obzvlášť velký problém. No, přesně tak.
Určitě, no. Určitě s tím tak jako souhlasím. Jo, to je samozřejmě nějaký jako hladovky, hladovění, za mě i třeba půsty, i když jako vím, jo, někdo mě tady možná ukamenuje, že třeba, jo, ale někomu to třeba dělá dobře, ale jako myslím si, že, nebo za mě, abych to třeba ani jakoby nezvládla třeba dodržet nebo nějakou tu hladovku a myslím si, že to ani není právě taky pro to tělo jako zdravý a dobrý. Myslím si, že cíl by měl být o tom najít si nějakou takovou tu jako rovnováhu, ten balanc, ale taky zároveň se nebičovat za nějaký jakoby v uvozovkách prostě ten prohřešek. A je pravdou, že teď je otázkou, jestli u mě třeba je to jenom zatím jako v hlavě, že to tady nemám úplně jako jako ještě přetočený, že vlastně bych mohla být třeba jako hubená štíhla, ono zase co je, ale že jo, jako definice jako štíhla a nebo hubená. Ona ta hlava je potvora, jako fakt je potvora. No, ale já si myslím, takhle, už jenom to, že se člověk bude cítit trošku líp a bude vyzařovat úplně jinou energii, ano. Tak si myslím, že to je to, co vlastně bych jako potřebovala, nebo to, co bych chtěla a myslím si, že by to tak jako mělo stačit. A to jsou ty pozvolný kroky přesně. Když člověk jako začne na sobě pracovat, tak najednou zjišťuje, že vlastně na sebe začíná myslet víc a začne myslet na to, co vlastně do sebe dává, na sebe dává a strašně moc se to pak odráží. I na sebe, jak oblečení nebo nějaká péče, i třeba o pleť, líčení. Jo, i ten vnějšek, i ten vnitřek, no určitě to jako. Co se týče jako pustů, tak já tím, že vlastně některé orgány bohužel už nemám po těch operacích, tak u mě to třeba nefunguje tak, jak by mělo, takže já opravdu musím do sebe hodně dávat. Hodně tekutin, hodně často si třeba do sebe dávat i probiotika v podobě výživových doplňků, protože se tam to netvoří tak, jak by mělo všechno. Ale vím, že každý tohle to máme jinak, protože můj manžel třeba ty půsty miluje. Jsou chvíle, kdy čas od času on se tímhle tím způsobem pročistí a najednou vlastně to tělo už není tak strašně závislý třeba na těch cukrech, najednou je takový jako víc v pohodě a ví, po čem jakoby má sahat, aby mu to udělalo dobře. Že jaký člověk, protože my jsme jako společnost strašně prostě přežraná a ještě navíc přežraná věcma, který vlastně nejsou úplně jako dobrý, protože to není pro ty naše těla úplně ideální. Jako jsme neskutečně závislí na tom cukru, což je svým způsobem taky jako udělaný podle mě jako přírodou, protože většina potravin, který nám dělá vlastně dobře v přírodě, tak mají nasládlou chuť, protože ty, co měli nahořklou, tak byly buď bylinky, které se mohly jenom v určitém množství, a nebo to byly prostě nejedlý věci, že jo? To je pravda. Takže já si myslím, že jako to ta příroda měla dobře zařízený, ale jak si jsme to trošku pak přehnali s tím cukrem. Asi taky. Do jisté míry si myslím, že to taky souvisí prostě s dobou, to, jaká ta doba je, jaký je všeobecně nějaký jako životní styl lidí. Hodně v dnešní době, jako když si to vezmeme, tak každá rodina má třeba 2 až 3 auta, všichni furt jezdí autem, hodně lidí sedaví zaměstnání, hodně lidí jezdí autem. Je tam všeobecně míň toho pohybu, protože se jakoby podíváme, protože ten pohyb, důležitý je to jídlo, ale samozřejmě i nějaká, i třeba ta chůze nebo nějaký ten pohyb, jako určitě vám to neublíží, nebo určitě to člověku neublíží a je to taky i pro to, že se člověk cítí líp, hlavně teda jako za mě duševně, když se třeba protáhne nebo zacvičí hned je člověku jako líp, ale myslím si, že trošku možná i na to zapomínáme. A když se třeba podíváme, že jo, i historicky, tak naše třeba babičky, tak ty jako rozhodně, že jo, autem nejezdili, pracovali na poli celý den, všechno si pěstovali,
a měli třeba jako namáhavější fyzickou práci. My dneska máme zase třeba plno možností, plno vychytávek a plno vlastně i věcí, co nám ten život usnadňují, ale myslím si, že někdy je to právě už na úkor i té jako pohodlnosti. Určitě. Nebo i když se podíváš, že jo, do zemí, já nevím, jako je třeba Bali, jo, tak tam prostě nemají auta, že jo, bez města mají taky docela, jako všichni si tam všechno pěstujou, právě tam pracují na tom poli a jezdí prostě jako na skútrech, že jo. No, takže i to hraje tu roli, si myslím, no. No je pravda, že vlastně takový ten blahobyt, jakoby. Že když se člověk tak jako zamyslí, tak ono obecně, když začneš dělat nějakou lehčí fyzickou aktivitu, tak i ta hlava opravdu začíná fungovat líp. Protože si pročistíš hlavu. No ono se to i říká, že jdu si pročistit hlavu. Protože no, ono to tak ale je. Je. A ještě tam máš ten čerstvý vzduch, nový... Ta příroda, ta příroda a obecně i ty barvy v té přírodě a ta vůně u nás evokuje to, že jsme vlastně v pohodě víc a tím, jak se pohybujeme, tak najednou i to tělo, jakoby i ten oběhový systém funguje líp a si myslím, že to je tak jako vůbec celkově dobrý. A když do toho dobře spíme a dobře se stravujeme a všechno, taky, ale kdo to dělá? Kdo to má všechno? Kdo to má všechno jako vyrovnaný? No, kdo to opravdu jako dodržuje, no. Ale myslíš si třeba, takhle se zeptám. Co si myslíš třeba o výživových doplňcích? Jsou potřeba nebo vůbec ne? Takhle, jako výživový doplňky za mě třeba, co se týká, nevím, když třeba zmíním vitamin C, nebo nějaký vitamíny, za mě si myslím, že podstatný nejsou, protože ten vitamin třeba C, já jsem schopná si jako získat jako z citronu, například. A myslím si, že ho pak nepotřebuji do sebe dostat ve formě tablety, ale když si třeba vyšťavím celý citron na 2 čaje, tak třeba, nevím, jestli dosáhnu nějaký tý jako dávky, co potřebuju, ale za mě tyhle si třeba lehký, tyhle ty vitamíny jsem schopná získat z nějaký té stravy nebo z toho ovoce. A myslím si, že větší pro mě, že větší jakoby význam, nebo tam, kde vidím nějaký přínos, tak je to právě třeba nějaký vitamíny, který podporují, já nevím, dobrý fungování nějaký ty střevní mikroflory, nebo ty střeva, nebo třeba právě ten kolagen, nebo něco takového. Tak to si myslím, že má svůj jako svůj význam, ale třeba jako vitamin C si myslím, jako, že jako není úplně potřeba. Jako takhle, já všeobecně nejsem úplně takový ten jako příznivec, nemám ráda prostě jako takový ty prášky a pilulky, jo, takže jako, že bych si tady vysypala 10 těch. Za první nejsem ani tak jako důsledná asi a za druhý nevím, no nějak s tím úplně jako nesouzním, no. Takže třeba za mě najít si jeden, nějaký jako doplněk, 1, 2, ale třeba se i fakt zamyslet nad tím, co můžu získat z té stravy, nebo třeba nevím, magnézium, že jo, hořčík, myslím si, že když si koupím magnézii, tak ten hořčík taky získám, že jo, a nepotřebuji si dávat hořčík jako v pilulce. Jo. Tak asi takovýhle jako tam já bych právě... Nevím jak ty, třeba můžeš mít opačně. No, hele, já to tak jako pořád lehce měním, abych řekla pravdu, protože já čím víc do toho vidím, tak tím víc mě děsí to, v jakém stavu jsou potraviny v dnešní době a jak se prostě i třeba ovoce nebo zelenina, jak se hodně často tak jako urychlují v tom zrání. Takže vlastně to nemá tolik... Já miluju, když je to víc v přírodní formě. Ale i sama na sobě cítím, že to jako už nestačí, jako by ty potraviny opravdu neměly už toho tolik, co mývaly třeba za těch našich babiček a tím, jak se ta společnost furt zrychluje a pořád prostě se jede na ten výkon, tak bohužel tohle to jsou věci, které se dají urychlit tak jako na oko, ale nemá to pak tolik živin a já jsem i právě poslouchala pár videí od lidí, který vlastně který o tom mluvili, že opravdu už
to jabko, že to jabko, který si teď koupíš v obchodě, má o strašně moc míň těch vitamínů, než tenkrát prostě před, 50 lety. No to to určitě. A tím pádem vlastně, když žijete vlastně zdravě a snažíte se stravovat zdravě, tak mě ty výživové doplňky bohužel dávají čím dál tím větší smysl, protože už to tak prostě není tak, jako to bývalo, no. Ale i tak dávám spíš víc přednost právě těm přírodnějším variantám. S tím, že to třeba jenom tak jako dodoplním. Co třeba je zajímavý, tak to jsou ty probiotické vlastně věci, kdy kvašený zelí a tak. Takže když doma vlastně máte to kvašený zelí doma, tak to je něco tak jako úžasného pro to tělo. Co do sebe vlastně dáváte takový neskutečný množství těch probiotik. Ale to balený v obchodě vlastně to vůbec nemá. Jo, to máš pravdu. S tím souhlasím. Takže domácí věci, jo. Kdybyste věděli třeba, kde něco zajímavého sehnat, i co opravdu je napumpovaný těma vitaminama, tak určitě vy, co koukáte třeba na YouTubeku, tak určitě nám to napište, protože já se moc ráda inspiruju. Jo, já zrovna taky jsem... Jo, je to pravda, s tím souhlasím, že samozřejmě, když si koupíte v těch velkoobchodech, ať už ovoce, zeleninu, tak samozřejmě to určitě nemá ty... Má to samozřejmě vitamíny, ale nemá jich to tolik, jako když si to třeba sami někde vypěstujete. Za prvý je to poznat už jako po chuti a za další je pravdou, že oni to tam utrhnou někde nezralý, teď to šoupnou do kamionu, přivezou to nám sem a tady nám to dozdroje prostě v bednách, jako v tom supermarketu. A já musím říct, že i jako... mám občas možnost, protože samozřejmě jako od manželovi rodiče, tak mají baráček, hodně jako věcí si jako pěstujou, nebo i domácí vajíčka, je to prostě diametrální jako rozdíl. A i jako máme kousek od toho, kde bydlím, vlastně pekárnu a oni tam právě hodně podporují i v ty farmářské věci nebo ty farmářské produkty, tak jsem se zrovna o tom s tím pánem jako bavila. A právě taky, takže se snažím i teď třeba trošku víc třeba vyhledávat nebo i třeba podporovat takový ty lokální farmáře nebo ty farmářské produkty. A koho by to zajímalo, tak ještě doporučuji, můžete kouknout z Cuk.cz a tam právě je možnost si objednat nějaký lokální ovoce, zeleninu nebo nějaký potraviny právě od farmářů nebo nějakých lokálních prodejců a můžeš si to dát právě jakoby na výdejní místo a jenom si to tam vyzvednout. Je teda trošku rozdíl v ceně, ale zas ta kvalita. Takže si myslím, že třeba to někdy i tak jakoby kompenzovat samozřejmě. Asi těm supermarketům si myslím, že se jako úplně už jako nevyhnem, ale zase si třeba najít nějakou zeleninu nebo nějaký produkt přímo od toho farmáře a zároveň ho tím i jako podpořit. Takže můžete kouknout z Cuk.cz. A já bych možná už, že už máme docela dost času za sebou, tak já už bych se možná přesunula, aby jsme i trošku nakousli právě ještě tu imunitu, jak u dospělých, tak u dětí, tak bych možná už přešla teď k té imunitě. Co se týká ještě vlastně toho duchovna nebo té duše, té duševní rovnováhy, tak to jsme se i vlastně tady shodli, že bychom to možná ještě nechali na nějaký samostatný video, protože Zuzka z duší a s nějakou duševní rovnováhou, popřípadě nerovnováhou, má hodně zkušeností a má velice zajímavý příběh a myslím si, že by to určitě pak stálo za pozornost tu duši probrat ještě někdy příště, nějakým třeba z příštích videí a podcastu. A teď bych se už teda přesunula k té imunitě. Co se týká vlastně nějaký té imunity, děláte vy třeba jako rodina, nebo jak vy si podporujete, nebo jak ty podporuješ svoji imunitu, nebo imunitu své rodiny? Děláte nějaký třeba co konkrétně pro to děláte?
No vlastně jako už některé věci jsem tady zmínila a to jsou třeba, to je vlastně to vitamínkování, opečovávání střev a snažím se, a ne vždycky mě to jde s tím počasím, se vykopat častěji ven, protože to je taky jako hodně podstatný, že se to tělo čím víc chodíš ven, tak tím více aklimatizuje a tak jako je víc připravený na tyhle fujtajbliky, který kolujou povětřím. Přesně tak, to já mám taky zmíněn, taky jsem to chtěla zmínit, v tom se teda shodne, mám tady taky pohyb venku s vykřičníkem a musím říct, že tak je opravdu se tak jako hecnout a opravdu jít ven, nebo my i děláme jako s rodinou, že máme opravdu takový rituál, víceméně se nám to vždycky podaří o víkendu, kdy se sejdeme celá rodina a jdeme třeba dopoledne jako 10 kilometrů i s malou a jsme venku a snažíme se být venku a v rámci týdne samozřejmě se taky snažím, takže navštěvujeme, ale to spíš navštěvujeme třeba nějaké dětské hřiště, ale jsme venku, takže si myslím, že ten pohyb venku nebo to bytí venku je taky nesmírně právě důležitý pro nějakou tu naši imunitu nebo pro to budování imunity. Pak ještě jeden takovej tip, co mám, tak je vlastně jakoby mlezivo. Teď jako mlezivo. Dokonce jsem jako hledala, protože jsem zase přichází podzim, zima, tak jsem teď víc jako by hledala, co bychom třeba i my mohli nějak jako čím tu imunitu podpořit. A našla jsem docela zajímavý produkt, který mě fakt zaujal. A to bylo právě kozí kolostrum s příchutí broskve. Oni to mají přímo právě koncipovaný i pro děti, teď abych jako nefabulovala. Myslím si, že to je od 3 let věku, ale možná je to i pro ty mladší dětičky. Nevím, ale myslím si, že to je až od 3 let, že jsem si právě říkala ještě tak jako rok asi počkáme, ale opravdu mě to zaujalo, že to mají přímo koncipovaný jako teda ten sirup pro děti, je tam právě ta příchuť broskve, i aby to těm dětem chutnalo, nebo aby to i pro ty děti bylo lákavý samozřejmě. A co se mi i líbilo, že vlastně to kozí kolostrum je údajně lepší než právě kravský, že to je jako víc účinnější a i tam přímo jakoby říkali, že vlastně se lidi nemusí bát, že si třeba představíte, že byste tam cítili nějakou chuť, nebo vlastně takovou tu pachuť, jako pachuť, tu specifickou, jakože to tam vůbec není, že to je od toho jako tak upravený, aby tam žádná ta pachuť jako nebyla třeba pro ty dospělí. Ale líbila se mi právě tato vychytávka, že pro ty děti to mají s příchutí broskve, takže se to jmenuje přímo, kdyby někdo z vás chtěl se taky na to podívat, Bioalis sirup pro děti s příchutí broskve, nebo tam byl pak to kozí kolostrum s příchutí broskve a Bioalis. Já nevím, jestli tady máme říkat ty názvy. Byl ten jako sirup. Úplně, no. Tak už jsem to řekla. Tak no to nevadí. Takový ten tip. No. Jo, ale je to zase jako jenom jako a je to napříč různýma e-shopama, jo, nejen jakoby v tom, tohle se třeba vůbec jako u nás není. My tam máme vlastně nony, který si teď docela hodně maminek chválí, ale co bych teda upozornila, tak vlastně do 6 let věku se opravdu těm dětem ještě vyvíjí ta imunita, ten imunitní systém, takže je lepší do nich tolik věcí přece jen jako necpat. Pokud třeba prochází, třeba po antibiotikách bych to doporučovala, protože po antibiotikách bych jim klidně třeba dala ty naše 3 biotika, které jsou vlastně, to jsou takové kuličky, to jsou vlastně prebiotika, probiotika a postbiotika, ale jenom v malém množství a fakt to u těch dětí nepřehánět. A to je vlastně na to opečování těch střev a vlastně ono to jde už jako od žaludku, ale to je jedno. Tím se teď tady nebudu jako zabývat. A pak je tam další věc, kterou jsme objevili a to je nony a tím se teď jako hodně prolejváme, protože to má takový neskutečný množství jako různých věcí, že to čistí to krev, je tam Cčka úplně strašně moc a hrozně moc maminek právě mě to doporučovalo.
Jako teda, co zatím je to občas trošičku jako boj to dostat do toho našeho dítka. Takže mi říkali, jako zkuste to třeba míchat s aloe, protože v tu chvíli to ty děti jako dají líp. Což my jako fakt jako neděláme, protože přece jen jako teď to tady holt nemáme, takže jedem nony a nony a nony a hodně to prej i urychluje třeba ty nemoci a pomáhá to hodně i právě třeba, když jsou nějaký i onkologický pacienti, tak tím, jak to i čistí krev, tak to pomáhá i jako, že se rychleji dostanou na nohy. Že jsou takový, že po těch léčbách a tak, že jim to hodně pomáhá. Jsem slyšela. Jako z různých recenzí právě těch lidí, kteří vlastně tyhle zkušenosti mají. To my naštěstí nemáme, doufám, že nebudeme mít, ale jenom jsem teď si říkala, že aby to bylo celiství, takže to řeknu, protože je řada lidí, kteří opravdu hledají a konkrétně třeba to nony se dá sehnat v různých kvalitách u různých společností, takže fakt se koukněte úplně u čehokoliv, fakt na kvalitu. A stejně poslouchat sebe a svoje tělo, protože každému, ale opravdu každému funguje lehce jinak. I přesto, že to těsto máme hodně stejný, tak stejně jako jsme každý svým způsobem originál a to je úplně stejný, jako když my máme okolo sebe už spoustu lidí, který mají nějaké alergie na potraviny nebo intolerance a vidím to speciálně na nich, že potrava, která dělá dobře jednomu, opravdu tomu druhému může udělat velmi špatně a obráceně, takže je hodně podstatný si to nejdřív vyzkoušet, protože já třeba řeknu, jo, nám to strašně funguje a ten druhej, já nevím, toho druhého to třeba ucpe, nebo já nevím, může se stát úplně cokoliv, jo, že je opravdu moc důležitý poslouchat samu sebe. Já to vidím třeba i u toho, že každý to dítě i preferuje jinou formu stravy a myslím si, že je to pro ně ještě přirozený, že sahají po tom, co opravdu jim dělá dobře. To, co třeba mě dělá dobře, nedělá dobře mému dítěti, jsem zjistila, protože má úplně jiný systém a chutnají mu úplně jiný věci než mě. A i než mě, když já jsem byla dítě. Jo, je to hrozně zajímavé, jak jsme každý fakt úplně jiný a ty geny taky dělají hodně v tomhle z manželovy strany, že tam opravdu se stravují úplně jiným způsobem než třeba naše rodina. Jo, to je určitě. Vidíš, to je hodně jako zajímavý a jsem i ráda, že to zmiňuješ. Určitě to jako je pravdou a taky, takže čím bychom to asi shrnuli, tak je to, že určitě poslouchat sebe, svoje tělo, protože já si myslím, že vám vaše tělo řekne, co potřebuje, nebo vyhledávejte si různé informace, nebo vyzkoušejte si nějaký třeba přípravky, produkty, zkuste třeba víc hledat, vyzkoušet a pak si sami vyhodnotit, jestli vám to funguje nebo nefunguje. To je jako u všeho, samozřejmě, jak jsi říkala, že když tobě bude něco fungovat, tak to neznamená, že to bude fungovat třeba na mě a naopak. Ale zase si myslím, že někde je fajn, když někdo sdílí s váma ty tipy, tak i my jsme tady dneska dali nějaké tipy, tak třeba někdo vyzkouší. Zároveň, kdybyste měli nějaký tipy i vy, tak budeme rádi, když nám to napíšete nebo dáte nějakým způsobem vědět, jaký vy máte zkušenosti, jak třeba řešíte vy tu imunitu a celkově třeba i nějakou tu výživu nebo tu péči o to vaše zdraví. A já ještě musím říct, já to jsem potřebuju dostat, protože dneska jsem tak ještě přemýšlela, o čem bychom se tak mohli bavit a tak. A naskočil mi tam taky jeden, asi to můžu zmínit, ne, Honza Vojáček, což je lékař vlastně funkční medicíny. Mnoho lidí ho zná, protože má opravdu, jeho knížky jsou jako bestsellery, takže si myslím, že každý ho zná, každý ví, ale mně se právě strašně líbí
a hodně to se mnou rezonuje, to, co on jako říká, a on právě říká, že buď si lidé udělají čas na sebe, nebo později na nemoc. Je to tak. A myslím si, že to jako vystihuje a podtrhuje to úplně všechno a že to na 100% prostě jako sedí. Ano. Že někdy pořád třeba ignorujeme i to, co nám naše tělo říká, nebo jaké signály nám dává, ať už třeba v podobě nějaké nemoci, což já si myslím, že ta nemoc, že to není jako, že nemoc, jako, že nemůžu, ale spíš to teď nějakých taky postupem nějakého času začíná vnímat, že nás to že to tělo mě vlastně vybízí k nějakému jako zastavení se a zastavit se a zamyslet se nad tím, co třeba mi to tělo chce říct, nebo co bych třeba mohla udělat jinak, nebo jako přehodnotit, že to je jenom vlastně signál toho těla. Jo, myslím si, že to tělo je prostě tak dokonalý, že vám dává prostě signály, akorát je samozřejmě někdy jako na škodu, že si vezmeme léky na potlačení jako bolesti a nadopujeme se a ignorujeme to, co nám to tělo chce říct. A ono v tomhletom prostě ty boží mlýny melou a když to ignorujeme dlouho, tak pak stejně prostě buď to se to zhorší, nebo to nějak vygraduje, nebo stejně dřív nebo později nás to vybídne k tomu zastavení se vlastně za mě. Ten odpočinek, i ten aktivní, i ten pasivní je neskutečně důležitý. A zvlášť v době teď vlastně sociálních sítí a obecně ona i taková ta těkavost, ke který máme vlastně tendence všichni, vlastně vede i k tomu, že jsme hrozně unavený a ani si neuvědomujeme, že jsme unavený a tak jako se můžeme velmi snadno přepnout a může to skončit zase taky jako něčem vošklivým, no. Takže poslouchat se. Zase, no. Já se vždycky vrátím k tomu taky zpátky, že je hrozně důležitý se mít rád a poslouchat se. To je pravda. Tak a pak mám taky ještě jedno. Já mám ráda takový vždycky nějaký ty citáty, nebo ty motat, nebo ty moudra. Jo, do toho. Ale já si myslím, že je v tom jako strašně moc pravdy. A opravdu tady fakt jsme tady sdíleli dneska, co nám třeba funguje, nebo co s námi rezonuje. A já mám ještě ráda, nevím, jestli znáš Marka Girasu. Neznám. Což je taky motivační coach, speaker, mentor. A je jako úplně úžasné, já jsem měla čest jako se zúčastnit i jeho vlastně školení vlastně i jako naživo, nebo je i jeho akcí a on říká, a když si to kdekoliv vyhledáte a napíšete si tu větu, klidně to prosím vás jako udělejte, protože to je strašně zajímavý. Je to asi 5minutový pak video a když si napíšete začít stíhat znamená přestat spěchat, tak on to tam tak neuvěřitelně prostě podá a vysvětlí, že vám to hned všechno prostě docvakne a zapadne. A taky si myslím, že je to velká pravda, když se nad tím prostě člověk i třeba si to napište, zamyslíte se nad tím, jako začít stíhat znamená přestat spěchat. To je hezký. Jo. A zase se vracíme k tomu, že prostě všichni se pořád furt za něčím, nebo ne všichni, ale hodně lidí se za něčím honí, žijeme v hektické době, hektický život a vydělávat peníze a vlastně takový ten jako krysý závod do jistý míry a v pořád, že jo, neustále, jako hodně je to pořád, že jako nestíhám a sejdeme se, já nevím, příští týden za rok a vlastně třeba nikdy prostě. Už to jako, jo, že furt takový ten krysý závod, ale je v tom velká pravda, že když chcete začít různé věci stíhat, tak to opravdu znamená to, že byste se měli jako pozastavit, zpomalit, nebo si i třeba přivstát, změnit třeba nějakou vlastně zaběhnutou tu vaši jako rutinu, nebo i třeba na týden, nebo pokud to nejde jenom na víkend, třeba se opravdu být sám se sebou, jít se projít, poodstoupit vlastně od toho a zamyslet se třeba, jakým způsobem
jako žijeme, jak žijeme a třeba to jako i nějak jako změnit. Já bych tomu ještě dodala možná i to, že ve chvíli, kdy se člověk zastaví, tak začne být víc efektivní paradoxně, protože se zastavíte a najednou začnete používat vlastně mozek, který vlastně předtím byl akorát zahlcený strachem a takovýma těma úkolama, co všechno musím stihnout. A když se vlastně zastavíte a teď si vlastně řeknete jako, co já vlastně doopravdy chci, jako kam směřuju. Protože když vlastně jenom se honíte a nemáte tam nějakou tu svoji vidinu, nějaký ten svůj sen, tak vlastně zatím ani nemůže člověk jít, takže se furt jenom honí v tom kolečku. A ve finále nemá žádný výsledek. Přesně. No a on to tam právě všechno, tak jako i jak to tady jako my teď jako rozebíráme, tak on to tam právě vysvětluje a říká jasně, stručně, za 5 minut a naprosto jako za mě geniální myšlenky. Takže jako doporučuji. A je v tom velká, zase i jako pro mě velká moudrost a pravda. Určitě. Tak jo, Zuzi, máš pocit, že ještě něco vlastně o tomhletom tématu, ještě něco, co bys třeba chtěla zmínit, dodat, doplnit? Napadá ti ještě něco? No ještě mě pár věcí napadá, ale to jsou takový dost už rozstřelený věci a myslím si, že bych už potom zabíhala do jiných témat hodně a to si myslím, že bychom mohli nechat na příště. Tak třeba můžeme se nechat zase inspirovat nějakou tvojí myšlenkou na nějaký další námět na příští video podcast. No, tak co jsme to vymysleli? My jsme se totiž bavili, že vzhledem k tomu, že čas těch dušiček a vzhledem k tomu, že největší shlédnutí jsme měli... Příště, jo? Příště uvidíte. Jsme měli vlastně o tématu smrti a to je takový jako docela drsný téma. Tak jsme si říkali, že by to možná taky nebylo jako špatný. Ale no, tak uvidíme. Jako. Ale zase ono to, jako říkáš, drsný téma, ale ono to jako není jako... Já si myslím, že my to dokážeme jako říct a podat tak hezky, jako že to vůbec drsný nebude. A myslím si, jako právě, že... Zabalíme do cukru, když to... Jo. Ale myslím si, jako, že smrt není to nic... Jako myslím si, že to není nic, čeho by se člověk měl bát, nebo něco, co by nás dokonce mělo děsit. To si jako nemyslím. Ale plno lidí to děsí. To je pravda. Tak já bych takže to asi takhle... třeba se můžete těšit příště. Tak a takhle bychom to asi už mohli rozpustit. Tak, když tak, kdo byste chtěl, tak vlastně máme svoje Linktree. To je takový ten rozcestník, kde vlastně můžete nás najít na několika platformách, tak se budeme na vás těšit, když nám když tak dáte nějakou zpětnou vazbu. Tak budeme moc rádi, určitě. No, a nebo za ten odběr, že jo. Tak. Budeme moc rádi, určitě se tam podívejte, protože najdete, kde všude nás najdete. A to se hodí. Přesně, a to se vyplatí. To se hodí a vyplatí. Tak jo, těšíme se zase někdy příště. Těšíme se na vás. A ahoj příští epizody. Ahoj.